pěkný den se Sudo Studios, já jsem Aldirus a představte si korálový útes, kde plavou rybičky. Rostou sasanky a korály. Rybičky v klidu plavou vedle sebe, pak najednou jedna velká sežere malou, ostatní se na chvíli leknou, udělí pár rychlých temp a téměř okamžitě se vše vrátí do původní rychlosti. Jakoby se nic nedělo a sežraná ryba byla dávno zapomenuta. Tak nějak vypadal s trochou nadsázky svět gamingu zhruba před týdnem. Dlouho očekávaná hra GTA 6 byla částečně líknuta skrze pár desítek krátkých klipů, které ukazovaly její rozpracovanou verzi. Pro hráče, herní magazíny a nás, youtubery, to bylo takové menší vzrušo, něco jako ty ryby na útesu, prostě chvíli jsme měli téma, o kterém se bavit a každý se cítil, že by na to měl něco říct. Někdo se snažil rozebrat do detailu všechno, co se z těch videí dalo vyčíst o podobě nového dílu GTAčka, někdy jiný zase upozorňoval na to, že tyto záběry mohou mít s finální verzí pramálo společného. V dnešním videu se na to ale podíváme z jiného úhlu, protože jsem konkrétně o této události na Sudo Studios už mluvil, můžete si to třeba pustit po tomhle videu. V dnešním si probereme problematiku leaků videoher obecně. Rád bych totiž, aby v jednom videu zazněly přehledně argumenty, proč je vlastně líkování tak špatné, proč proti nim herní společnosti bojují a brání se jim, místo toho, aby si řekli prostě, stalo se. V první řadě nechci, aby tohle video znělo tak, že snad vidím vás, diváky, že jste se třeba podívali na ty zakázané svitky zvané líky. Vůbec ne, jinak protože jsem to taky udělal, ale hlavně v téhle fázi neděláte nic špatně, aspoň podle mě. Je taky úplně v pohodě, pokud jste si třeba ta videa z GTA 6 stáhli, než to rockstáři blokli. Teda, pokud vaše úmysly jsou detailně se na to podívat, buď protože vás zajímá, jak vypadají hry v průběhu vývoje, anebo protože chcete porovnat finální produkt s tím, jak vypadal v mezičase. Ale je důležité, abyste znali celý obraz. Budu říkat i všeobecně jasné věci, ale jak jsem už zmiňoval, rád bych, aby v jednom videu zazněl nějaký ucelený pohled na problematiku líkování videoher. Přestože se ty problémy tak nějak navzájem prolínají, pro přehlednost jsem se rozhodl je rozdělit do tří bloků. Tohle je celkem jasné. Propagaci hry má na starost marketingové oddělení, které velice pečlivě zvažuje co, jak a kdy zveřejnit. Které informace o té hře by měl hráč znát před hraním a na které by měl narazit až během hraní. Nějaké překvapení, plot twisty a podobně. Líky pochopitelně celé tohle rozhodí, kdy se ven dostanou věci nekontrolovatelně. Další věcí je, že tyto úniky ukazují vždy nějakou pracovní verzi hry. Dokonce i pár týdnů před vydáním nemusí být vše dokončené, případně může existovat více verzí hry, mezi kterými se studio rozhodne až pár dní před vydáním. To znamená, že líky neukazují zdaleka takovou hru, jaká má být. Pokud v tom líku vidíte třeba prázdné textury nebo nedokončenou scenérii, pak je asi jasné, že to takhle ve finále vypadat nebude. Ovšem je důležité počítat s tím, že doslova nic, co je v tom líku, ve finále nemusí být. Stává se, že i po několika letech vývoje se studio rozhodne celý projekt překopat, protože s výsledkem není spokojeno. To, že do hry bude v porovnání s líkem přidáno pár věcí, s tím se tak nějak počítá. Je ale důležité počítat s tím, že věci, které v líku uvidíte, tam vůbec nemusí být. Třeba pokud je v tom vidět nějaká nová feature, třeba plížení v tom GTAčku, ale může jít i o nový systém soubojů, nový styl řízení nebo kamery, cokoliv prostě může být odstraněno. Buď to, protože třeba bude finální hra kvůli tomu příliš náročná na počítač, nebo to třeba bude bugovat zbytek hry, těžko říct, důvodů může být spousta. Pokud byste nikdy nevěděli, že to tam vůbec kdy mělo být, patrně by vás to netrápilo, ale takové líky vám mohou dát falešnou naději a ve finále budete zklamaní. Jediné, co si dokážu představit, že by to bylo morálně obhajitelné, by bylo, kdyby šlo o hru, která by se prezentovala falešným marketingem. Prostě by se třeba v trailerech ukazovala v příliš dobrém světle a zamlčovala by skutečný stav hry. Pak bych se asi nezlobil, pokud by nějaký hacker zveřejnil záběry z té hry, ale pořád by to bylo diskutabilní, protože by se těžko dokazoval, že jde skutečně o finální verzi, navíc jak jsem říkal, týdny i dny před zveřejněním lze hru velice intenzivně předělat. Líky znamenají velké bezpečnostní problémy uvnitř studia. Znamená to, že buď to máte mezi sebou špiona, anebo máte prolomené zabezpečení systému a do kuchyně vám vidí někdo zvenčí.
I proto musí studio po provalení líku zavést nějaká bezpečnostní opatření. Jednak se toho musí ujmout nějací lidé, kteří by jinak byli zaměstnáni prací na vývoji hry, ale taky musí třeba stáhnout externisty, kteří třeba pracují ze svých domácích studií na home officeu. Nějak je musí dostat do toho velkého studia, kde bude na všechny vidět. Pokud máte prolomenou bezpečnost, musíte zjistit, komu se nedá věřit. Tohle pochopitelně velmi zpomalí samotný vývoj, protože někteří lidé musí dělat kompletně jinou práci, než původně měli, a jiní musí pracovat v jiném prostředí, než v tom, který jim vyhovuje a v tom, kde jsou nejvíce efektivní. Zároveň špatné zabezpečení nepůsobí dobře pro investory, což je špatná zpráva pro financování projektu. Kromě videí se může stát, že se líkne část nebo dokonce celý zdrojový kód. Není úplně reálné nebezpečí, že by po vašem kódu skočila konkurenční studia, minimálně ne u velkých projektů. Vzhledem k tomu, že rybníček na vrcholu není tak velký, bylo by asi velice brzy jasné, kdo ten kód koupil. No a u indie her zase ty kódy nejsou tak cenné, aby je vůbec mělo smysl prodávat. Větší problémy týkající se úniku zdrojáků si rozebereme v... Kdo totiž velice ocení aspoň část nebo celý zdrojový kód, jsou výrobci hacků. Pokud by totiž měli k dispozici zdroják, hledat slabá místa a následně vytvořit cheaty je pro ně daleko snazší. Hra by potom měla velký problém se těmto hackům bránit, jelikož by vlastně hrála s odkrytými kartami. To je pochopitelně problém především pro online komunitu hráčů. Hádám, že by se dokázali najít i menší pozitiva ohledně líku. Napadá mě akorát, že to spoustě fanouškům hry dá důkaz o tom, že se na něčem vůbec dělá, protože ohledně toho jsou studia celkem často tajnůstkářská. Ale to je dost možná všechno. Jedná se prostě o problém, není to vyloženě něco, co by mělo potenciál úplně položit studio, maximálně možná v případech, kdyby leak usnadnil pirátění hry, což by mělo třeba za následek nezaplacení projektu. I tak se ale jedná o výraznou nepříjemnost, kdy je narušen plán propagace a marketingu hry a může to pozastavit i samotný vývoj. Co si o tom myslíte vy? Napadají vás další problémy, které se týkají leaku her, nebo vás napadají nějaká pozitiva? Proč si myslíte, že vůbec někdo zveřejňuje ty líky? Napište mi to do komentářů. Já budu moc rád za like a odběr na kanál Sujur Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit skrze členství na kanále, jako třeba Ondřej Novák, Yuki nebo Captain Omikron, kteří nás podporují 5. úrovní prezidenta Ondry, anebo jako Lakatoš, který nás podporuje 4. úrovní kmenovým vůdcem Elzáku. A my jim moc děkujeme, že pomáhají udržet náš kanál v chodu. Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v popisku. Zatím se mějte a čau.